Takže zdar jdi ty pumpiš, dnes si tu něco řekneme o dílové linky, Bibi, Sandry a Aleše. Čeká nás velmi zajímavá akce záchranky u rybníka, kde bude opravdu dramatický zásah. Také nás čeká vysvobození dítěte zásahovkou, nebo třeba zajímavá akční rvačka, do které se dostane Aleš. Jsem zvědav, jak se nám Radu zmácha předvede v téhle dělové lince. A taky bude dost zajímavé sledovat Sandru, která musí skloubit dvě práce dohromady. Ještě bych chtěl moc poděkovat všem jim členům za jejich podporu, moc si toho vážím, takže zatím zdar u dalšího videa.